Ahoj, tady Adam Vojnár, sleduješ Adam Vojnár podcast a dneska bude sestřih nejzajímavějších věcí z roku 2019. Toto jsou videa, když jsem se díval na svůj YouTube kanál, podle analytik, které jsou nejvíce sledované, mají nejvíc lajků, jsou prostě něčím zajímavé, vás zaujali, tebe zaujali. Udělal jsem sestřih z těchto videí a poskládal to dohromady do tohoto více než hodinu dlouhého záznamu. Tyto videa jsou všechny na YouTube kanále Adam Vojnár Anglie anebo na mém podcastu Adam Vojnár Podcast celé, takže můžeš jít zpět a podívat se v roce 2019 na celé rozhovory, celá tady tato videa. A začínáme videem o BMW, proč jsem si nekoupil BMW. Tam není žádný host, tam jsem pouze já, ale je to video, které vás zaujalo možná nejvíce v celém minulém nebo v tomhle roce. Jestli to bude mít sledovatelnost, tak budu podobné sestřihy dělat více, častěji na nějaké třeba konkrétní téma a podobně. Tak jo, hezký poslech přeju a šťastný nový rok. Mám si koupit auto za 750 000 a veškerý svůj kapitál spálit na něco, co rezne, jde dolů na hodnotě a musím se o to starat? A nebo mám si peníze a koupit si tato nemovitost, která mi vynese 8 000 měsíčně? Tady ten dům za mnou. Dům se dá pronajmout asi za 575 až 600 liber měsíčně. Hypotéka je nějakých 150 plus další účty. Kolem 300, 350 liber po zaplacení vlastně veškerých nákladů. Mám vzít kapitál a koupit si nové auto, třeba BMW, které jsem vždycky chtěl. Protože auto, které mám teďka, není špatné, je super. Ale začíná nám být malé, protože máme dcerku, která už začíná být větší a dost cestujeme po republice za rodinou. Takže zebrat kapitál, prodat tohle auto, vzít peníze našetřené a utopit to v autě. RRD, Rust, Rot and Depreciate, něco, co rezne, jde dolů na hodnotě a stojí peníze. Je to prostě výdaj, je to pasivum. A nebo vzít, koupit na investici nějaký byt, třeba v České republice někde, v Ostravě, nebo v Anglii, který vydělá 8 000 měsíčně čistého. Když počítám za rok, vynese 80 000 za rok, když od toho odečtu, že rok, že 2 měsíce bude prázdný, takže to je 80 000, 8 000 krát 10, to by bylo zhruba 10% návratnost investice, která mi bude vydělávat každý měsíc, rok co rok, třeba až do důchodu, do té doby, dokud to neprodám. A nebo si mám koupit auto a to, co jsem vždycky chtěl, které odkládám už od roku 2012 v podstatě. Jo, co bys udělal ty? Co bys udělal? Koupil bys si auto anebo investiční nemovitost, která ti vydělá měsíčně nějaké peníze a budeš jezdit pořád ve starém autě? Odkládání toho, co chci dneska, na někdy do budoucna, případně nikdy. Dej mi vědět, co si tady o tomhle myslíš, o tohle myšlence. Robert Kiyosaki říkal, že měl peníze na to Lamborghini, které si chtěl koupit. Měl na to peníze, měl na to hotovost a radši si říkal, že za to koupí nemovitost, za ty dané peníze a to Lamborghini si potom koupí z pasivního příjmu, který mu vygeneruje to dané aktivum. A to jsem slyšel v roce 2012 nebo 2013 a od té doby prostě odkládám nákup něčeho drahého, co se mi opravdu líbí, co bych opravdu chtěl a to je nové auto. Může to být BMW, Audi, cokoliv, co je prostě kvalitní a je to superkára. A mně se ta myšlenka právě hodně líbí, protože když vezmeš 800 000 na české, tak si koupíš pár let staré ojeté BMW nebo Audi, krásné. Pětku BMW nebo šestku a šestku Audinu. A za 10 let to má hodnotu 150 000 nebo 100 nebo ani to ne. Když to nemovitost, když koupíš za 800 000, dáš do toho vlastně peníze,
vemeš hypotéku, zapákuješ, koupíš nemovitost za třeba 3 miliony, tak ti je schopna vydělat těch 8 tisíc korun měsíčně. 80 za rok, nebo i 96 tisíc za rok, minus daně a tak dále. A za tyhle peníze ty si můžeš koupit auto na operační leasing. Nebude to BMW. Může to být oktávka, ale ty tu oktávku potom můžeš každých 5 let, když ti skončí operák, každých 5 let ji můžeš měnit za novou, za nový typ. Protože ta nemovitost, to aktivum, ti pořád vydělává stejně a ten nájem ti jde nahoru s inflací, takže když to auto za 10 let bude stát 15 na operák, tak je dost možné, že ten nájem ti taky vydělá 15 měsíčně, z 8 na 15. Takže to je otázka. Jít do něčeho, co opravdu člověk chce, anebo to nechat na příště, nebo na jindy, nebo na nikdy. Mým dnešním hostem je investorka a realitní makléřka Tereza Counová. Myslíš si, že něco ti dalo ta předešlá činnost, vlastně práce v těch financích, k tomu, co děláš dneska? Určitě. A co by to bylo takové, co nejvíc používáš třeba? Jestli je něco takového každý den, co ti ulehčilo tu práci? Naučila jsem se být obchodníkem. Naučila jsem se třeba i volat na studené kontakty. Spousta lidí jakoby tenhle typ telefonování nemá rádo. Já už ho třeba dneska nedělám, ale jakoby na začátku v realitě, tak jsem ho dělala. Jak dlouho jsi dělala cold calling nebo to navolávání studené? Nevím, rok? Dva, rok. Možná. Denně, jakože jsi každý den sedla, přišla do kanceláře a řekla, dneska musím telefonovat zase 20 hovorů, už mě to nebaví. Tak nějak se přesto prokousávala. Úplně denně asi ne, ale měla jsem jakoby stanovené nějaké termíny v rámci týdne, kdy jsem se tomu prostě věnovala a prostě jsem jakoby telefonovala, takže. Jo. Ale jakoby v rámci, nebo dříve ve financích, když jsem vlastně pracovala, tak to jsem volala opravdu denně. Aha. To bylo opravdu jako náročné i z hlediska toho, že člověk se musel naučit být odmítán, protože je odmítán často. To jsem se právě chtěl zeptat jako další otázku, jak jsi tady s tímhle bojovala. Když se člověk vrhne do takovéhohle podnikání nebo do takovéhle práce, tak začne být odolnějším, pokud to vydrží. Tak začne být odolnějším a už potom vlastně ti až tak nevadí, nebo nevadí. Vždycky tě bude vadit, když ti někdo řekne ne, nebo bude na tebe hnusný, zprostý, třeba někdy se jako málo kdy, ale někdy se to i takhle stávalo v tom telefonu. Ale jako odolnost, určitě odolnost, to je to, co v podstatě jako si člověk z toho odnese. Když si projde tady tímhletím. Pamatuješ si nějakého nejhorší telefonát? Je něco takového? Ježiš, to si nepamatuju. Nic takového teda nepoběl. Já si radši pamatuju hezké. Jsi nadšenec do elektroniky, anebo zebereš prostě telefon a tak jak si tak začneš natáčet? Nebo prostě to musí být profesionální kamera, musí tam být kameraman? Nebo jak... Záleží jak na co. Záleží jak na co. Pokud se bavíme o videoprohlídkách k nemovitostem, tak určitě profesionálně, 100%. Využívám k tomu účelu jakoby profi fotografa, profi kameramana a já sama sice třeba fotím, nebo fotím od 12 let, ale nefotím tak dobře a nemám tak dobrou techniku, abych prostě ty nemovitosti nafotila na takové úrovni. A co se týká jakoby videa, tak si myslím, že je potřebné, aby to bylo v dnešní době už profesionální. Na tom trhu je jakoby hodně, je potřeba se odlišit. Ano. Když jsme u toho odlišování, tak co myslíš, že tě odlišuje nejvíc na tom trhu? No, řekla bych, že právě jakoby způsob té prezentace. Prezentace a následné propagace. To znamená třeba na stageování té nemovitosti, je tam ten profesionál? Taky. Ono v podstatě jakoby to jde ruku v ruce, více kroků, které je potřeba udělat. Není to jenom o nastageování a nafocení, ale prostě... Je to určitá strategie při prodeji nemovitosti, která, když se dodrží a dodrží se jednotlivé kroky, tak to potom vede k úspěšnému výsledku. Velmi třeba i v kratší době, než by to bylo třeba bez toho. Teďka bude rozhovor s Tondou Kromniklem, je to ostravský makléř, který má hodně zkušeností, hlavně
samozřejmě s nákupem, prodejem nemovitostí, ale hlavně taky se správou nemovitostí. V tuto chvíli spravuje více než 140 nemovitostí na Ostravsku. Z nějakého špičkového makléře nejmenované sítě, že musím umět super telefonovat, tak jsem se dostal do call centra. Aha. Pak ještě nějakou dobu jsem dělal přímý prodej počítačů a pak jsem si půjčil hromadu peněz, k čemu se možná dostaneme v budoucnu. Proč telefonovat? Proč jako realitní makléř musíš umět perfektně telefonovat? Protože já jsem začínal v době, kde bylo dobrý den, Antonín Krumnikl z realitní kanceláře v Ostravě, já chci prodat váš byt, avízo se listovalo, avízo. Marketing vlastně neexistoval. Takže ty jsi začínal před 8 lety, kdy vlastně S-reality existovaly v té době? Jasné, S-reality byly, portály byly všechny stejný, ale ta kultura toho prodeje byla úplně jiná. Takže jsem si řekl jenom, jako nebudu lhát, nebudu říkat, že jsem jako potenciální kupec a tpát se k ním, takže jsem... Dokonce jsem použila slovo na rovinu, abych vás nesklamoval, tak říkám, že jsem realitní makléř a fungovalo to super. Aha. A já jsem neměl to tak, že bych obvolával každý ráno, ale striktně jsem si dal za cíl, že obvolám úplně všechno. Já jsem to měl z toho call centra natrénovaný super a do dneška mám telefonování rád, jak bych musel, tak sednu, vezmu telefon, budu volat. Já jsem to měl už na začátku, když jsem začínal v tom call centru, tak já jsem přišel do personální agentury, kde mi řekli, vy jako obchodník, telefonista, nikdy nesmysl z vás, nic dobrýho nebude, nevezme vás ani na pohovor. Tak já jsem říkal, tyjo, který call centrum je největší v Ostravě, byla to tehdy Moneta, nevím jak to dneska. Já jsem tam přijel, šel jsem do jídelny a říkám, prosím vás, kdo je tady největší jako hajzl šéf v baráku? A oni řekli jméno tehdy, ty ženský, tak já jsem jel domů, druhý den jsem se vrátil, říkám, já tady mám schůzku s tou paní, ona přišla naštvaná, na to máme personálku, a říkám, jo, oni mě nechcou, ale když mi dáte šanci, tak já budu nejlepší z celého domu. Aha. A ona mi tu šanci dala, já jsem splnil, co jsem slíbil, a pak bylo na čase dát výpověď, posunout se dál smrti reality. A nechtěli mluvit s realitkou. Dneska si věřím tomu, že jako dobrý makléř, který se snaží tak dělat tu práci dobře, tak jako dokáže vysvětlit klientovi přidanou hodnotu. Mm-hmm. Ale v té době, když jsem začínal já, tak mimo to, že jsem o tom nic nevěděl, nebyl jsem schopný se ničím odlišit, nestála za mnou žádná práce, tak jsem prakticky, že to řeknu takhle blbě, dneska musel lidem vnutit sebe, pak je ještě polámat na té schůzce, aby mi podepsali smlouvu a až potom jsem mohl začít něco prodávat. Takže já jsem těch hovorů udělal jako tisíce, nejméně tisíce, možná 10 000. Jako dobrá statistika je, že z 10 hovorů uděláš jednu schůzku. Aha. To znamená, první odmítnutí je už těch jenom 9 k tomu, jo. Takže já jsem to vždycky vnímal takhle a jenom po nějakém čase jsem začala výrazně růst ta moje úspěšnost. To znamená, pak už jsem pochopil, že třeba každý pátý už je v pohodě. Mm-hmm. Takže o to rychleji to bylo. By to teda nevadilo nikdy, ale pro ty lidi, kteří... Jo, ostuda. Tonda se dostal k investování v realitách. A teďka se podíváme na krátké video o tom, jak Tonda jezdil sockou po Ostravě, jakožto realitní makléř. Takže víra v sebe sama je pro mě něco taky naprosto jako nedotknutelného a nemám asi návod, jak to udržet, ale i v době, kdy jsem měl jako exekuci svíhančáku, dobře jsem to seřadil, ty slajdy, tak jsem přijel za tátou a říkám, hele, podnikám 2015, to znamená, podnikám 3 roky v Remaxu a mám exekuci svíhančáku, no, chtěl jsem, ať se má Markéta dobře, tak jsem mi koupil mobil, místo toho, abych zaplatil socku zdravku, no, já to jak přišli. Potřebuji půjčit 60 tisíc. Táta překvapil, půjčil a v té době jsem si začal uvědomovat, že jako ty půjčky asi nejsou úplně ono. A říkám, dobrý, to musí skončit co nejrychlejc a udělal jsem rozhodnutí další. Už nikdy nepůjčím žádný další peníze. Prodal jsem v realitách, jsem prodal auto, vrátil jsem tátkovi ty prachy asi za týden potom, co jsem si od něho půjčil a začal jsem vykonávat realitního makléře, který jezdí po Ostravě sockou. To byla strašná sranda a doporučuji někdy zkusit, a já to dělám do dneška, že si způsobím jistý diskomfort v tom podnikání, abych si uvědomil, jak dobře se mám, než si začnu stěžovat na to, že to není dobrý. A vždycky mi to otevře oči, jak to posunout jako někam dál, aby se mi tohle nemohlo stát. Naštěstí už je to jenom dobrovolná iniciativa, tehdy to tak nebylo. Tondo, co se týká ježdění šalinou nebo jezdění autobusem a tramvají po Ostravě jakožto realitní makléř, užíval jsi tu dobu? Jak jsi to prožíval tady to? Dneska si užívám, když na ní vzpomínám, ale tehdy jsem ji jako velmi špatně nesl a samozřejmě měl jsem ty vize, že jako zavřu firmu a skončím úplně s tím biznisem.
Ale zase mohl jsem si to sám, protože raketový vstup na začátku v realitách bylo kašlem na to, co bude zítra. No a finanční úřad v té době si myslím, že to byl, kdo po mně jako klepnul, že tam chybí nějaký pojištění sociální zdravotní uhradit. A já jsem tehdy potřeboval to zaplatit, tak jsem to zaplatil. Došly mi peníze na jakýkoliv provoz, tak jsem šel za tátou, který mi půjčil, bez keců, děkuju. A mi to bylo tak strašně blbý, že jsem obratem prostě musel prodat to jediné, co jsem měl, to bylo to auto a nahradit to ježděním do tramvají. Takže jsi prodal auto, aby si táto vysplatil dluh, který ti půjčil na pojištění, které si finančáku dlužil. Přesně, aby si uhradil a mohl si jet prostě dál v těch realitách. Přesně tak. Mám známé, kteří hodně cestují a jsou to dovolený prostě za 150, 200, 250 tisíc. A žena se mě vždycky ptá, proč my nejedeme na nějakou takovou dovolenou. Jako oni všichni tady kolem si jezdí a tam a Jamajka, Hava. Ti lidi nemají pocit nedostatku, takže ani nemají pocit, že by třeba měli něco investovat, nebo by měli něco šetřit, nebo že by měla přijít nějaká doba, kdy třeba nemusí mít tolik peněz. Naopak lidi, kteří nemají, tak musí šetřit každou korunu, musí nad tím přemýšlet. A ku podivu často ti lidi, kteří jsou chudší, tak nakonec ty cíle dosáhnou jako snáš a třeba i k ním dojdou, než ti, co vlastně jsou jako v pohodě, my to jako nemusíme řešit. Nebo mu nezbývá na dobré jídlo, nebo mu nezbývá jako jít si občas jako do divadla. Má hodně peněz, ale je vlastně chudý. A přesně tak. Dneska mám tady u sebe hosta, jmenuje se Michal Doubek a Michal Doubek se zajímá o wealth management. Jak ti to šlo v té době v 18 letech? Já si vzpomínám, když jsem začínal, mě bylo 20 něco, otevřel jsem si svůj první broker jet, vlastně účet investiční, tam jsem si poslal peníze, přišel jsem o pár desítek tisíc korun teda a říkám, kašlu na to, jo. Tak jak jsi začínal ty, máš něco podobného, anebo z začátku to bylo super všecko? Byla to sranda, protože v 18 jsme začali v podstatě jako brigádu. My jsme teda, tady to asi můžu říct, to byla to firma ZFP, ZFP Akademie. A tehda to byl od mé sestry přítel, tak dělal ZFP, jeho otec taky. Tak jsem šel na ten základní seminář právě v 18. A začal jsem tam vzdělávat a pamatuju si jak doteď, že já jsem začínal někdy květen, červen 2008 zhruba. Vím, že to byly prázdniny 2008 a my jsme byli v místnosti asi takhle veliký, bylo nás tam asi 20 nebo 25, stejně staří, to znamená 18-letí kluci a všichni jsme tam přišli na nějakou brigádu, vlastně nikdo moc nevěděl, co jako budeme dělat a podobně. A dostali jsme nějaký ten menu seznam a tam jsme měli teda napsat jako ty kontakty, který známe, který můžeme volat a těm jsme teda jako volali. A potom jsme jim jako nabízeli, aby šli na nějaký ten základní seminář, koupili si nějaký finanční produkty a podobně. Jaké byly tyto začátky, kdy jsi musel nějaké kontakty poskládat dohromady a teďka nějakým lidem telefonovat, někoho kontaktovat vlastně v takovém nízkém věku, kdy člověk má strašně malé takové komunikační zkušenosti, jaké to bylo do tebe bylo? Hrozný. To bylo strašný. Měl jsi trém? Neskutečnou. Já jsem jako od přírody extrovert, mě nedělá problém komunikovat, mluvit, přednášet a podobně, ale bylo to hrozný. Bylo to jako strašný, protože za prvý neměl jsem dostudovanou ještě školu, já jsem byl ve třeťáku na střední, sice jsem tam studoval jako obchodku a ekonomii jsem tam měl a ekonomii jsem se zajímal, ano. Ale jako necítil jsem se v 18, že bych měl někomu radit. Naštěstí, ono spíš bohužel, ale všechny tady tyhle firmy jsou postavený na tom, že se úplně nedělá jako finanční poradenství, ty těm lidem nespravuješ peníze nebo ne. Neradíš jim. Prodáváš. Je to o prodeji finančních produktů, ZFP to mělo ještě a doteď asi má velmi dobře jako postavený business model, že oni nabízí vzdělávací akademii, to znamená, že ty jako poradce nebo konzultant prodáváš tomu klientovi ten seminář, to vzdělávání, aby on se to naučil sám a pak jako typař si ty produkty uzavírá sám na sebe, jo, ale je to všechno o prodeji produktů, takže v podstatě jsem byl jako obchodník, nedalo by se, že by jsem byl finanční poradce.
Já vždycky mám na to takovou fintu, já jsem si koupil auto, tež pěkné Audi, všecko starší sice, ale nevadí. A jako je luxusně krásné a vždycky si říkám, dobře, já se na to nechci přizpůsobit, abych chtěl zase ještě lepší, ale ještě lepší. Říkám, nechci, to jsem v pasti. Tak vždycky si říkám, když jdu na parkovišti kolem staré oktávky, které jsem teda jezdil snad 10 roků, tak si říkám, dobře, teď mám ty klíče a vžiju se do té role, že jdu do té oktávky a je to moje auto. A najednou se prostě otočím a jdu do toho svého. A teď vidím zase takové ty náznaky toho kontrastu, toho rozdílu. Jako by bylo zase nové a já si ho zase koupil. Všechno je to v hlavě. Řeknu historku, kamarád. Měl teďka nehodu, naštěstí teda jako v pohodě, ale auto na totálku. To tam nějak jako blbě trefil. A jezdil v nový Audině. A na totálku a dělá v nějaký firmě a mu řekli, no ale prostě takhle drahý auto, teď už jako měníme tu politiku a takhle drahý auto už jako vám nedáme, budete si muset vybrat něco levnějšího. Teď on jezdil v S6 v Audině, v plný palbě a říká, tyhle, a teď oni nabízí Passata třeba, jako, jo? A on říká, to je jako, to je strašný. A já mu říkám, hele, tak si vyzkoušej chvilku být úplně bez auta. Buď půl roku nebo rok bez auta, já jsem to měl v tom období, já jsem měl jaký nehodu dřív. Byl jsem asi rok a půl bez auta a pak jsme dostali se ženou od rodičů, tak měli starou Felicii, která byla ta perfektní úplně, jo. Ale a řekli, fajn, můžete si ji prostě vzít a můžete chvilku jezdit. A tak jsme jezdili ve Felicii a já byl tak strašně rád jenom za to, že mám auto. Ano. A nemusím třeba tím MHDčkem nebo prostě nemusím nějak dojíždět vlakem nebo něco, můžu vzít to auto a jet kamkoliv, jo. Takže strašně to v hlavě. Použij peníze druhých lidí a nech si za to zaplatit. Použij peníze z banky za účelem, aby si měl měsíčně větší příjmy, takzvaně v podobě dobrého dluhu. Ahoj, já se jmenuji Adam Vojnar a ty teďka sleduješ Adam Vojnar podcast. Dneska bude řeč o nemovitostech a o hypotéce, jakožto pákový efekt k tomu, aby si vydělal více peněz každý měsíc. Každý investor používá peníze někoho jiného, profesionální investor, používá peníze někoho jiného, aby měl větší příjmy. A já chci, aby ses tady tohle taky naučil. Hlavní myšlenka. Kup nemovitost za peníze druhých lidí a sám dej pouze část. Kup nemovitost za peníze druhých a sám dej dolů jenom část. Vysvětlím, jak to funguje. Půjč si peníze z banky, aby splátka byla nižší, splátka hypotéky byla nižší, než kolik ti nemovitost vydělá na nájmu. Za zbylý kapitál nakup další nemovitosti. A nebo druhý scénář. Díky práce můžeš koupit nemovitost, na kterou bys jinak neměl. Vysvětlím. První scénář je, že máš na účtě 1 000 000 korun hotově. Třeba nemáš, ale dejme tomu, že máš 1 000 000 korun hotově. A přemýšlíš, že koupíš nemovitost v hodnotě 1 000 000 korun. Jo? To znamená, že ty bys si ten 1 000 000 mohl dát bez jakékoliv hypotéky, všechno koupit, nemáš žádný dluh. Jo? A teď si vysvětlíme, proč tohle není dobrá varianta. Ty vezmeš, rozdělíš ten 1 000 000 na 5 dílů po 200 tisíc a koupíš 5 nemovitostí. Jo? To znamená, s 1 000 000 koupíš více nemovitostí. Máš více, větší balík. Jo? Rozumíme si. A ten druhý scénář byl, že pokud nemáš 1 000 000, ale máš třeba jenom 200 tisíc na účtě, tak si můžeš dovolit i tak tu nemovitost za 1 000 000 korun a máš jedno. Jo? A teď si rozebereme krok po kroku, proč je lepší koupit tu nemovitost na páku a nekupovat ji za hotové. To znamená ten první scénář. Jo? Proč je lepší hypotéka a proč nekupovat za hotové. Klíčová otázka, kterou často dostávám na toto téma je, jenže nemovitosti po celou tu dobu nebude patřit. Nemovitosti po celou tu dobu, co ji splácíš a máš dluh, nebude patřit. Souhlasím, je to tak. Každá banka má v popisku, když podepisuješ hypotéku, že do doby, dokud nesplatíš poslední korunu, tak ti tu nemovitost může kdykoliv zabavit, když nesplácíš. Oni nemají důvod to dělat. Jo? Nemají důvod. Oni se zabývají financema, oni neobchodují s nemovitostma. Banky se zabývají financema, banky neobchodují s nemovitostma. Jo? Technicky. Takže po celou tu dobu nemovitost není moje. Po celou dobu 20-30 let, co splácím hypotéku. Ale mě to nevadí, protože
Já si kupuju nemovitost, která vydělává, respektive pronajímám od banky, protože mám jejich peníze. Mám na ní jako první právo na tu nemovitost. Nikdo mi ji nemůže jen tak vzít, pokud neporuším nějaké regule a podmínky banky. A je to box. Já se dívám na nemovitost jako na box, z kterého každý měsíc vypadnou nějaké peníze. Jo? Nemám tam žádnou citovou nebo emoční zaangažovanost té nemovitosti. Jakou má třeba velké procento investorů? Oni kupují totiž nemovitosti ve vchodě, kde kdysi bydleli, nebo v městě, kde bydlí, a mají k tomu citovou nějakou vazbu. Jo? Já se na to dívám jako na box, bezemočně na druhé straně Evropy, a z toho mi něco vypadává. Takže je mi jedno, jestli ta nemovitost se mi zaplatil celou a má dluh nebo nemá dluh. Je mi to úplně jedno, protože mi musí sedět čísla. A ty čísla sedí lépe, když je tam ta hypotéka, ta páka. Takže si člověk musí uvědomit, jestli mu jde o ego, anebo o investici. Je investor, anebo mu jde o ego. Když ti jde o ego, tak chceš tu nemovitost mít celou sám. To je moje, poklepat si po rameni. Jsem frajer, zvládl jsem to, mám nemovitost. Když ti jde o příjem, tak se na to díváš trošku z jiného úhlu pohledu a počítáš peníze. A to počítání ti vyjde lépe, když si na něho půjčíš, jo? A vybereš správnou nemovitost, pochopitelně. Prostě pracovat jenom 2 minuty, 3 minuty, 5 minut, 10 minut denně, to už je jedno, i kdyby to byla jenom 1 hodina a zaplatilo to člověku vlastně veškeré účty a normální život, tak to zní jako sen. Říct akorát mluvit do tradingu jako zaměstnání, když tomu věnuješ pár minut denně. Když tě to moc nezaměstná, tak to úplně nesedí. No. Burza je tady proto, aby, když na ní přijdu, mi hned nadělila nějakou odměnu, ale burza není charita. Jak dlouho trvalo, než ses dostal na takovou úroveň, aby si mohl dělat pár minut denně? No, to trvalo fakt dlouho. Jo. Já jsem začal v roce 95 a prošel jsem spoustu slepých uliček. Na začátku já jsem si koupil knížku Dnes akcionářem, zítra boháčem. Taková poměrně tenká. Tvářila se tak, že tam je všechno, co potřebuji vědět k tomu, abych byl úspěšný investor. A samozřejmě, že jsem nemusel dlouho čekat na to, než se stane nějaký průšvih. A ten přišel ve formě nákupu akcí ČSAD České Budějovice, které jsem měl. Měl jsem pár akcí z kuponové privatizace a vlastně měl jsem takovou nabídku, že ode mě odkoupí jakékoliv množství těchto akcí pro nějakého akcionáře, který chtěl získat majoritní podíl. Tak jsem začal na burze skupovat tyhle akcie. A bohužel ode mě nakonec nikdo neodkoupil, protože nepotřeboval, a v okamžiku, kdy ten majoritní vlastník už získal kontrolu nad tím podnikem, tak akcie začaly padat, já jsem se jich nemohl zbavit. Takže to byla taková tvrdá lekce hned na začátku a viděl jsem, že buď se na to úplně vykašlu, anebo se budu muset... A nebo zabereš a zjistíš, jak to opravdu funguje. A studovat a byly to roky. Jakou chybu si udělal s těma akciema? No, že jsem byl chamtivý a naivní. Aha. Myslel jsem si, že burza je tady proto, aby, když na ní přijdu, mi hned nadělila nějakou odměnu, ale burza není charita. No, tam stojíš proti profesionálům. A... Kolik myslíš, že je proporčně v procentech vyjadřené, kolik lidí je na burze a kolik z nich opravdu něco vydělá a kolik prostě prodělá i svoje trenýrky? No, ono se říká, jsou různé výzkumy, někdo říká, že 20% uspěje, 80% ne, ale já si myslím, že ještě je potřeba rozlišovat, o jaký styl obchodování jde. Pokud je někdo dlouhodobý investor a investuje, ukládá peníze do akcí, tak si myslím, že to procento úspěšných lidí je mnohem větší. Ale pokud třeba chceš dělat nějaký intradenní trading na Forexu a tak dále, tak já si myslím, že z těch amatérů tam v podstatě neuspěje nikdo. S čím se setkáváš nejvíc u lidí? Já si myslím, že asi největší problém je v té naší psychice, že my jsme jako stvoření chamtiví a taky máme strach, a ta chamtivost a strach se neustále přelívají. Něco nakoupíš a teď to leze nahoru
A ty vidíš, jak snadno si vydělal peníze a začneš přikupovat jako další, protože chceš vydělat víc. Jo? Na burze je super věc a zároveň nebezpečné, takový dvousečný meč, že když, já nevím, jsi holič, jo, kadeřník, tak když chceš vydělat dvakrát tolik peněz, tak musí ostříhat dvakrát tolik lidí, jo, nebo držet nůžky v obou rukou, a když chceš vydělat třikrát tolik peněz, tak už to moc nejde. Jo. Ale na té burze tam je to jednoduché, tam si zaklikneš jedničku nebo devítku a máš devětkrát větší výnosy. Jo. Když zadávají do té platformy nějaký objem obchodu, tak to je pořád stejné kliknutí myši. On to právě Taleb popisuje v té černé labuti, tomu říká škálovatelná a neškálovatelná povolání. Ale tohle je možná ještě stejné knížka, co říkáš. To, co ty říkal. A takže ta burza je škálovatelná, tam jenom jako přiklikneš, jo, a říkneš si, budu mít desetkrát víc. Ale když to jde takhle nahoru, tak ty přidáváš, pak se to otočí, začne to jít proti tobě. A ty začneš prožívat veliký strach. Jo. Ta euforie se změní ve strach. A pokud nejsi v tom nějakým způsobem cvičený, tak tu pozici uzavřeš tu nejnevhodnější dobu většinou, jo, ve ztrátě. Protože když se dostaneš na nulu, jo, tak ještě neuzavíráš, protože máš pocit, že už jsi tam měl tolik peněz a teď by si to měl pustit. A začneš si namlouvat, že to zase musí jít nahoru. A budeš vlastně selektivně číst různé zprávy a poslouchat různá doporučení a budeš chtít slyšet to, co chceš slyšet, aby to šlo nahoru. Budeš si vybírat, potvrzovat svůj vlastní názor, že? A pak už jsi v mínusu a teď ta představa, že řekneš svoji ženě, že jsme tam byli 500 000 v plusu a teď už jsme 200 tisíc v mínusu, tak když to jde dál dolů, tak už pak jdeš třeba s pravdou ven doma, už máte tichou domácnost a v určitém okamžiku už to je pro člověka neúnosné, uzavře to a většinou to je to dno toho trhu, jo, kdy to pak třeba půjde zase nahoru. Takže nezvládnutí té chamtivosti, strachu, jo, to, že člověk chce zbohatnout rychle. To znamená, že ty můžeš být ve výsledku 12% za rok v plusu, ale prožíváš trauma prostě z porážky, strašně negativní. Jinými slovy, člověk by měl koukat na ten graf třeba jednou za měsíc maximálně, aby se to nějak vyrovnalo. To byla docela zajímavá statistika, s kterou přišel. Jak se na to díváš ty, na to obchodování každý den versus jednou za měsíc? No, to, co jsi zmínil, to oni nazvali prospect theory a tím se docela proslavili a skutečně jako ty ztráty neseme asi dvakrát hůř než ty zisky. A v té denní volatilitě to je běžné, že trhy jeden den jdou nahoru, druhý jdou dolů, jo, ale oni sledují nějaký dlouhodobější trend a sledovat to každý den a ještě třeba několikrát denně, takzvaně tlačit grafy očima, jo, dívat se na to a tlačit těma očima tím svým směrem, tak to mi vůbec nedává smysl, protože já jsem si vlastně zvolil trading jako způsob, který mi má umožnit mít čas na rodinu, třeba na Boha, já jsem jako křesťan, na přátelé, na věci, které mám rád. A trading mi to umožňuje, jo, protože je časově velice nenáročný a zabít tady tuhle výhodu tím, že budu každý den několik hodin do toho civět, tak asi jsme různí, ale já si myslím, že to i záleží na tom, jak vypadá a ten zbytek našeho života, kromě toho tradingu, jo. Pokud já mám něco v životě, co mi dává hluboký smysl, co mám rád, pokud mám spoustu přátel, tak je pro mě přirozené, že trávím čas s nimi, nebo že třeba sportuju. Takže člověk si to jinak kompenzuje, jinými slovy, když mu něco chybí. Pokud já nemám tady to okolí a ty další životní lásky, tak se pak tomu tradingu počítači můžu vlastně utíkat stejně jako k počítačovým hrám, nebo k gamblingu, nebo k čemukoliv jinému. K alkoholu, k drogám. Takže to nejpikantnější na tom bylo, že na tom backtestu mi to vždycky všechno fungovalo, ale jakmile jsem jel na život, tak to šlo do mínusu. Tak jsem
si řekl, tak někde ještě dělám chybu, ještě jsem to zbektestoval málo, nebo ještě musím více nastudovat, tak jsem dělal nějaké Monte Carlo analýzy, další pokročilé věci. Tam mi vyšlo, že maximálně můžu mít 5 obchodů ztrátových v řadě, ale když jsem jel naživo, tak jsem třeba měl i 13 ztrátových obchodů v řadě. Aha. A vlastně jsem zjistil, nebo já jsem osobně došel toho přesvědčení, že intradenní obchodování pro takové retailové obchodníky není. Jo. Že to je skvělý produkt pro brokery, jo, kteří prodávají ty své služby intradenním obchodníkům, protože tím generujou velké zisky tím, že obchodujou několik obchodů denně. Každý pohyb na burze, vlastně, který tak uděláš s těma svýma penězma, tak oni inkasují nějaké přesně peníze. Tak, zároveň je spousta prodavačů různých zázračných obchodních systémů v úzovkách zázračných a různých kurzů. Já tomu říkám prodavači vzduchu, kteří vlastně neustále hledají nějakou novou krev, které můžou prodat ty své produkty a pořád ty své produkty inovujou, protože ten jeden už jakoby vyprodají, tak zase vymyslí nějaký nový. Jo, tak dá se jít cestou jako samou, ale to je hrozně dlouhá cesta. Jo. Mi to fakt trvalo mnoho let a taky mě to stálo peníze, protože člověk dělá spoustu chyb, spoustu věcí neví, takže něco prodělá. A tak je dobrý, když ti někdo tu cestu zkrátí, kdo tě ušetří těch spousty slepých uliček. Ale já si myslím, že tak jako když si třeba chci nechat postavit dům a navrhnout nějakým architektem, tak určitě ti nebude stačit, že on na tebe vybalí nějaká učená slova, jo, o architektuře, ale že budeš chtít vidět nějaké jeho projekty, které jako postavili. Jo. Takže ty výsledky vlastně toho takže, školitele nebo toho, kdo dělá ty kurzy, jsou důležité. Já doporučuji takovou věc, že dřív než někomu někdo dá prvních 1000 korun za to, že ho bude učit obchodovat, tak by mu ten dotyčný měl ukázat výpis ze svého obchodního účtu. Jo, alespoň za třeba posledních 6 měsíců, jo, nebo za poslední rok. Peníze se vydělávají na burze sezením. Mm-hmm. No, sezením na rukou. Jo, že sedím na rukou. Já jsem se musel někdy učit sedět na rukou, abych neklikal. Jo, ale s postupem času, kdy člověk zjistil, že to je opravdu nejúčinnější, mm-hmm. jo, čím méně obchodů dělám, tím víc vydělám. Tentokrát bude v podcastu Miroslav Pustelník, který je finanční poradce, vede svoji firmu se 20 zaměstnanci, je to i podnikatel a bude radit taky neskušeným investorům, těm, co úplně začínají. Jak se mají na to dívat, na to slovo jako investice? No tak pro spoustu lidí to může být prosté slovo. Mm-hmm. Nicméně každý to má bude mít jinak. Pro někoho budou investice kupování nemovitostí, pro někoho to budou fondy, pro někoho to budou pozemky, pro někoho to bude ale 500 korun odkládání na stavební spoření. Ano. Protože každý prostě pochází z jiných sociálních vrstev a každý má jiné zkušenosti, jiné znalosti a ty investice je to opravdu jako pojem a každý pod tím si může opravdu vykládat něco jiného. Ano. A každý to si bude vykládat, je to ale správně, jo? Uh-huh. Protože pokud někdo bude říkat investuj do nemovitostí a to je ta jediná správná investice, tak má pravdu. Pokud někdo jiný bude říkat, já investuju do akcí, do EET fondů, do podílových fondů, tak má pravdu. Jsou lidi, co mi řeknou, že nejlepší investice je zlato. To, co se změnilo za posledních 10 let, mm-hmm. mám pocit, že je strašně moc informací a většina lidí se ztrácí. A ztrácí se z jednoho důvodu. Dokážou vydělat peníze, ale už si nedokážou najít čas na to, aby se vzdělávali, jak ty svoje peníze uchovat a zhodnotit. Mm-hmm. A proto kupují od různých bitcoinů, pyramidových schémat, předražených fondů a spoustu dalších různých neuvěřitelných věcí, když se s nimi potkávám a přitom chtěli investovat konzervativně. Mm-hmm. Protože ten obchodník jim říkal, že to je konzervativní. Jenom když to člověk potom rozklíčuje, tak zjistí, že úplně ne. Jako kdyby si přišel do autobazaru a řekl si, já chci koupit sporták. A odjel si s autobusem. Uh-huh. Jo? Takhle to na tom českém trhu mám pocit někdy je. A to, co vidím, jakoby největší kámen úrazu, je ten, že lidé, když investují, našetří peníze,
přijdou za mnou a chci investovat 500 000 korun nebo 1 000 000 korun. A já řeším nejdřív vždycky otázku, jak máte minimalizované veškeré vaše rizika. Jak máte vyřešené pojištění domu, odpovědnosti, životní, bytu, co pronajímáte. Ale pokud mám spotřebitelský úvěr na auto třeba za 10, nějaké kontokorenty, které plně využívám, a chci ještě k tomu investovat, no tak nejdřív se těchto věcí musím zbavit. Aby to mělo smysl. Rozlišuješ teda dobrý dluh a špatný dluh? Určitě. To znamená dobrý dluh, třeba já se na to dívám tak, že dobrý dluh ti dává ty peníze do té kapsy, jak třeba říká Robert Kiyosaki, chudý táta, bohatý táta, a ten špatný dluh je, co ti ty peníze bere. To znamená, jo, dobrý je ten, co ti je schopný vydělat. To znamená nějaká půjčka na firmu, nebo aby ta firma lépe potom fungovala, více vydělala, nebo ta investiční nemovitost je podle mě třeba dobrý dluh. Souhlasím, to už jsme oblast ale podnikání. Protože když už podnikám, že pronajímám nemovitosti, tak už si beru úvěr na to, že kupuju něco, co dále budu pronajímat. To znamená, i výnos dávám do daňového přiznání a to je otázka, jak to optimalizuju, buď jenom dávám nějaký paušál, nebo to dávám do odpisu, těch variant už je potom hodně. Uh-huh. Úplně stejně to v podnikání. V případě, že mám dobrý dluh, mám dobrého bankéře, a potřebuju nějaký cash na to, abych se mohl rozvíjet, tak bez financování to nejde. Uh-huh. Jo? Zase potřebuji mít špičkové lidi kolem sebe, aby to dokázali dobře nastavit. A je to něco, co mi posune dál. Jo? My se soustředíme primárně na ty fyzické osoby a rodiny. Myslíš, že je teda dobré, když má někdo nějaký dluh, třeba na kreditní kartě nebo nějaký spotřebitelský úvěr, pár tisícovek, a chtěl by investovat, protože má výplatu na to třeba. Takže je prvně lepší ty dluhy úplně splatit a potom začít investovat, anebo pomaličku už začít investovat a pomaličku u toho splácet ty dluhy. To je jednoduché. V případě, že mám konzervativní investici, která mi dokáže vydělat 3,5, 4, 5% a na kreditní kartě mám dluh 19%, tak ať investuju cokoliv, tak jsem minus 15. Jasně. Jo, takže tady odpověď. Uh-huh. Ale mimořádnou splátku já doporučuji dávat až tehdy, pokud mám vytvořenou rezervu na 2 až 3 roky běžného života. Uh-huh. Jo? To se ale můžeme dostávat do 100 tisíc, to se dostáváme do 100 tisíc korun. No, jasně. Takže potom, až to znamená, když mám na účtě, dejme tomu 200 tisíc, tak ještě nedoporučuji splácet třeba hypotéku. To je málo. Vysvětlím. Máš hypotéku 3 miliony korun, uh-huh, rezervu 200 tisíc. Ano. Přijdeš o zaměstnání. Mm-hmm. Něco se stane v rodině, nějaká závažná nemoc, něco se stane s autem. A teď těch případů můžu řešit prostě spoustu, bych mohl namodelovat. A najednou ti nechybí 200, ale chybí ti 300, 400, 500 tisíc korun. Mm-hmm. Jo? Ve chvíli, když máš rezervu, zůstanu u toho prvního příkladu, ztratil si zaměstnání, nebo už tě štval šéf, jasně, nebo si opustil jakýkoliv. Prostě nemáš svoji práci. Pokud rezervu nemáš, tak jediné, co děláš, je, že hledáš, kdo tě zítra zaměstná, abys měl příjem. Mm-hmm. Pokud rezervu máš, tak si ty, kdo je v klidu, ty si vybíráš, ty si diktuješ tempo, protože víš, že máš na rok, dva, tři zajištěno. A ve finále si můžeš dát i odpočinek, na půl roku si uděláš hezký každé ráno, každý večer, a budeš dělat to, co tě bude bavit, protože máš rezervu. Jaké otázky by měl člověk řešit vlastně, když si to třeba chce spravovat sám, anebo když má svého finančního poradce, tak jaké otázky vlastně ten finanční poradce by se ho měl ptát, na co by měl být člověk připravený, jak měl uvažovat nad tím? No, měli by se ptát na otázky v oblasti pojištění, v oblasti úvěrování, v oblasti investic, v oblasti osobní, v oblasti, kde bydlí, v oblasti, jestli má nějakou zodpovědnost, v oblasti, jestli podniká, a tak dále, a tak dále. Když vezmu jenom jedinou oblast investice, kde je třeba 20% otázek, mm-hmm, tak se klienta ptáme, kolik chce investovat jednorázově, pravidelně, na jakou minimální dobu, jestli už má nějaké zkušenosti, jaké zkušenosti, jestli je pro něj lepší mít 1, 2, 3 produkty, 5, 6, jak to chce diverzifikovat, jak se o to chce starat, chce být aktivním investorem, pasivním investorem, co je mu bližší, aby to byly akcie, aby to byly fondy, aby to bylo pevné, garantované nebo konzervativní výnos, nebo je to, jestli to jsou nemovitosti, kdy se k penězům chce nejdříve dostat, jestli to je za půl roku, za 2, za 4, za 10, nebo na to nechce šáhnout až do důchodu. A tohle si všechno rozklíčováváme, a to nejsou všechny otázky.
Takže když někdo investuje do akcí, tak minimum prostě 5 roků, to je úplné minimum. Přesně tak. Dobře. On je může vybrat příští měsíc nebo za rok, za dva. Ale teď si vím, že by si investoval 4 roky a v 15. prosince loňského roku by si řekl, vyberu to a koupím manželce vánoční dárky. To byla nejhorší doba, že teďka, v poslední době. A během toho měsíce to kleslo o 20%. Takže ty si každý rok vydělal třeba 4%, no posledních 5 let si vydělal 3%. Ročně? Ročně u akciových. A v prosinci, kdybys to chtěl vybrat, protože si chtěl peníze vybrat, tak by si za ty 4 roky byl ve finále ještě ve ztrátě. 2-3pokojové byty v Brně, někde mezi 1,7 až 2,4 milionů. Tak jsem dostal krásný úrok 5,68. 5,68% před zhruba 10 lety na byt. Tak. Vy vlastně dneska dostanete hypotéku za super podmínek, anebo vůbec. Mhm. Banky neřídí dneska riziko úrokem. U nás prostě banka říká, hele, super úrok, anebo sorry, máš tam dva křížky, nechceme tě vidět. Mým dnešním hostem je Ivor Ševčík z All Inclusive Development. Ivore, vy jste kupoval někdy byt jakožto investor na hypotéku? Když jsme začínali, tak i jednotlivé byty, po té, co jsme si odzkoušeli nějaké drobnější nemovitosti, tak jsem začal a snažil jsem se koupit. Mm-hmm. Samozřejmě hypotéka byla jediná cesta, kterou se dalo k tomu bytu přijít. Jo? Byla to doba, kdy se pohybovaly 2-3pokojové byty v Brně někde mezi 1,7 až 2,4 milionů. To bylo jak dávno? To jsme řekněme těch 10 let zpátky, ani ne celých 8-10 let. Byla to krizová doba. Na druhou stranu bylo to dávno předtím, než začaly suprové hypotéky. Tak jsem dostal krásný úrok 5,68. 5,68% před zhruba 10 lety na byt v Brně. Tak, ale je pravda, byl to první úvěr, první hypotéka a je to vlastně doba, která ještě dokonce těsně předchází vznik registrů. Takže vlastně ty banky celkově jakoby v té době byly opatrnější, protože neměli ten produkt, kde by si mohli lépe toho svého zákazníka prozkoumat. Úplně mladým lidem bych já třeba za sebe doporučil, reálně svým dětem v 18 běžte a vemte si 20 000 spotřebitelský úvěr. Na nic. Dejte si je na účet, ale poctivě každý měsíc je splaťte. Budete mít jako první fajfku do té spolupráce s tou bankou. Takže ono to zní nesmyslně, protože zaplatíte zbytečné úroky, ano, ano. Ale vlastně začnete tam získávat nějaký ten vztah. Mm-hmm. Když přijdete, ať chcete nebo ne, ve 30 poprvé do banky a chcete 8-10 milionů na dům, byť na ně vyděláváte, tak jste pro tu banku neznámí. Vy vlastně dneska dostanete hypotéku za super podmínek, anebo vůbec. Mm-hmm. Banky neřídí dneska riziko úrokem, že byste mohl přijít a říct, hele, já jsem šlompák, jako spoustu věcí jsem udělal na prd, dejte mi hypotéku ze 7% a já to snesu. Hm. A banka vlastně by tím měla řídit riziko. Mm-hmm. Mělo by to být nějaký poměr mezi tím, kolik lidí jim ten úvěr splatí a měli by teda na, řeknu, 9 jiných úvěrech vydělat to, že jeden už neuvidí, že se to prostě pokazí. Jo? A pak je skupina, kde prostě se všechno vrátí, tak ti mohou dostat menší úrok. Mm-hmm. A tohle u nás nefunguje. U nás prostě banka říká, hele, super úrok, anebo sorry, máš tam dva křížky, nechceme tě vidět. Tak je takový paradox, když se podíváte na těch slavných 10, 20 největších miliardářů Ameriky, tak vlastně zjistíte, že téměř každý z nich za život 3x úplně zkrachoval a pak teprve nakopli to něco. Ano, ano. A to je jakoby důležité, že ti lidé, kteří té společnosti v podstatě jako můžou nejvíc přinést v tom rozvoji, tak jsou zároveň největší hazardéři, dělají nejvíc chyb, protože jdou za tou svojí myšlenkou hlava nehlava. Když si dneska vezmeme Steve'a Jobse a jeho nápad, že bude vyrábět telefon s nakouslým jabkem, tak si všichni mysleli, že je jako úplně největší magor a už ho rovnou odepisovali. Jo? Ale on taky předtím měl spoustu nápadů, které se dost nepovedly. Mm-hmm.
ostatně i pro toho jednu dobu z Apple vyhodili. Jasně, vyrazili ho z jeho vlastní firmy. No? Takže to je určitě ten aspekt, jako kdy ty banky by pomohly tomu trhu, kdyby těm lidem, kteří mají drive, mají chuť a mají odvahu, dokázali půjčovat. Ty zajímavé, dobré nemovitosti relativně málo kdy bývají podhodnocené. Mm-hmm. Určitě se budeme někdy příště bavit o exekucích, o průšvizích kolem nemovitostí, třeba o dražbách a podobně, ale ne každý na to má čas a prostor. Když uskočíme zase kousek, dražba vám může trvat třeba rok, dva. Budete chodit každý týden, každých 14 dní, naštěstí dneska už jenom elektronicky, ale budete dražit a ve finále často v těch dražbách stejně dojde k tomu, že je ta nemovitost přeplacená. Ano. Protože tam naběhne trošku ten adrenalin, hazard a začnou lidé nadhazovat. Takže než vy opravdu koupíte něco, jako co je super kauf, tak pak třeba zjistíte, že jste koupili byt o 100 000 levněji a přitom jste mohli už rok vybírat nájem a mít 150 000 doma. Takže přesně, to vlastně tak nestálo za to. A jsou dokonce na trhu banky, které vám umí uznat příjem z budoucího pronájmu. Tedy už započítají, že si kupujete byt, který vám bude vynášet 10 tisíc, byť započítají třeba 40-50%, musí být v tomto konzervativní. Ale pro investora do nemovitostí tohle znamená, že ho jeho banka pochopila. Takže tyhle ty aspekty bych všechny zvážil, nejenom u toho prvního nákupu, ale i s ohledem na možný druhý nákup. Protože poprvé tak jako trošku bruslíme směrem k tomu, která banka mi pomůže, budu rád. No ale po druhé, už bych chtěl být v bance, která jako mi nabídne hned další produkt. Chcete investovat do nemovitostí? Makejte na nemovitostech. Dívejte se, kam se ten trh hýbe, co dělá, jo, co je zajímavé. A nebo chcete být bankéř? Pak spekulujte na kurz. Spekulujte na vývoj úrokových sazeb. Jo, na to jsou dneska produkty na burzách, deriváty. Na to se traduje. To není problém. A proč máte dělat obojí zároveň? Jak to myslíte teďka, spekulujte, být bankéř versus být investor do nemovitostí? Tu jednu věc chápu, když chci být investor do nemovitostí, jsem na trhu, jsem venku, chodím, dívám se, telefonuju. A jak to myslíte teďka s tím bankéřem? Neberu si float. Takhle. Protože když si vezmu float, tak si musím přidat, že ještě každý týden pečlivě pročtu ekonomické zprávy, jestli nenastala chvíle, kdybych měl začít vyjednávat s bankou o fixu, protože ten float roste. Takže float podle vás není tak, že si vezmu float a teďka dva roky nebudu dělat vůbec nic? No, je, ale může to špatně dopadnout. Je hodně lidí, kteří investují do nemovitostí a jsou v trhu úplně náhodou. Odhaduje se, že je až 1/3 investorů, kteří mají byt nebo nějakou jinou nemovitost k pronájmu a oni si nevybrali to, že budou tu nemovitost pronajímat. Jsou prostě v trhu náhodou. Jak se to mohlo stát? Jsou to prostě lidi, kteří tu nemovitost zdědili, nebo je to pár, který se rozvádí a teďka jim jedna nemovitost byla navíc, každý si schání svoji nějakou menší a prostě ji nemůžou prodat. Tak ji začali pronajímat. Nejsou to profesionálové. A odhaduje se, že těchto těch lidí je opravdu až okolo 30%. Ale my jsme tady úplně z jiného důvodu. My jsme tady z důvodu, abychom si určili a identifikovali, jaký seš typ realitního investora. Jakou strategii ty máš nejradši, která tobě sedí nejvíc. Já jsem přijel poprvé do Anglie v roce 2004 a v roce 2008-2009 na přelomu jsem založil agenturu, kde jsme Hurá do světa, kde jsme pomáhali Čechům, Slovákům s bydlením a s prací. Takže vlastně už jsem měl 4 roky předtím, než jsem koupil svoji první nemovitost, jsem měl zkušenosti s vedením několika nemovitostí, 15, 16, někdy 17, a kde bylo kolem stovky nájemníků. Takže já jsem věděl, do čeho jdu, to za prvé, než jsem koupil svoji první nemovitost. A za druhé, a to je to nejdůležitější, já jsem věděl, jaký jsem typ investora. Chtěl jsem, abych byl cashflow investor. Jo? Je to cashflow investor. Tenhle ten e-book, který jsem napsal, shrnuje 5 základních typů investora.
Někdo je cashflow investor jako já, někdo chce spořit do nemovitosti. To znamená, že ho třeba baví jeho zaměstnání, nechce odejít z té práce, vydělává slušné peníze. A nějakou část svojí výplaty, protože má nějaký nadbytek, tak místo, aby mu to leželo na spořicím účtu, tak našetří nějakou částku, několik set tisíc a koupí nějaký byt. Jo? Nejde mu ani o to, aby ten byt každý měsíc generoval nějaký zázračný příjem. Jo? Není to cashflow investor. Tenhle ten člověk chce, aby to bylo bez starosti. Tenhle ten člověk chce, aby za 20 let ten byt byl splacený a potom třeba ho prodal a nebo měl prostě nějaký speciální příjem na důchod, nebo na dovolenou, nebo to dát dětem. Těchto těch strategií je celkem 5 a je možné provést i nějaký mix těchto strategií mezi sebou. Na tohle jsem tady napsal tenhle ten e-book 5 strategií realitního investora a je tam ještě další kapitola a ta se týká inflace. Inflace je nepochopitelná, nepochopená síla peněz, která dokáže tvůj majetek buď to rozmnožit, anebo úplně zničit. Buď to inflace zničí tvůj majetek, anebo ho rozmnoží. Řeknu ti příklad. Představ si, že máš 100 000 korun na svém účtu. Jo? 100 000 korun na svém účtu. Nemáš tam žádný úrok. Je to běžný účet, nemáš tam žádný úrok. Inflace, kdyby byla 3% ročně, tak za 10 let tam máš jenom 70 000 korun. Ona samozřejmě, ta částka se ti nesníží, bude tam podat 100 000, ale kupní síla půjde o 1/3 dolů za 10 roků. Taková je síla inflace, kde pak se dostaneš za 15, za 20, za 30 let, pokud ti peníze nevydělávají. Takže vlastně celý život ztrácíš peníze. Nemovitosti naopak s inflací rostou. Inflace prostě nemovitostem prospívá a tendence je taková, že i u nás v České republice, i někde v zahraničí, ne úplně všude, ale třeba i v Británii, dobré lokality rostou rychleji než inflace. Dobré lokality rostou rychleji než inflace. A nájem je pojistka příjmu proti inflaci. Je to pojistka ochránění tvého příjmu proti inflaci. Protože nájem roste s inflací. Jo? Já když jsem pronajímal svoji první nemovitost, tak jsem ji pronajímal za 550 liber měsíčně, no a za 5 let to bylo prostě přes 600 liber měsíčně. Jo? Prostě nájmy rostou s inflací. Takže vlastně je to ochrana tvého kapitálu, ochrana tvého příjmu. No a potom cena té nemovitosti roste ještě rychleji než inflace. Ona se zase pohybuje v cyklech, nahoru, dolů, nahoru, dolů. To znamená, že když ten cyklus je, ten 18-letý cyklus, jde nahoru, tak prostě roste o dost rychleji než inflace. Jo, třeba 5% ročně, někdy i daleko víc než 5% ročně. Jenomže potom to zase křachne, je tady další krize, rok 2009, 10, 11, kdy nemovitosti šly dolů. Rok 2011 až 13 byly na svém dně, záleží kde počítáš, jestli Prahu nebo zbytek republiky. A tam zase prostě šly dolů a pak zase šly pomalu nahoru. Jo? Ale v průměru jdou nemovitosti rychlostí inflace a v dobrých lokalitách i ještě rychleji. Jo? Takže vlastně spoření do nemovitosti dává smysl, nebo investice celkově do nemovitosti dává smysl. Ale musíš si určit, jakou strategii využiješ, protože když dělám osobní mentoring jeden na jednoho, někdo mi říká, no jo Adame, ale já koupím nemovitost tady v této exekuci a buď to nevíde a neprodám ji hned s velkým ziskem, tak ji budu prostě pronajímat a budu držet 20 let. A já říkám, pozor, pozor, to jsou dvě úplně rozdílné věci. Jo? To znamená, že vlastně přístup tebe jako investora k tomu, že budeš mít nemovitost celý život a nebo ji prostě nakoupíš rychle, spravíš a pak ji hned pustíš pryč, tak máš úplně jiný přístup tady k tomu. A to je kapitola, která, o které málo kdo něco ví. Na internetu, na českém internetu, tohle jsou dvě věci, které skoro nenajdeš žádné kloudné informace. Proto jsem to vzal, sepsal do tohohle e-booku a ten ti tady teďka dávám. Pod tímhle videem nebo nad videem, záleží, kde se koukáš, prostě někde najdi link, klikni na něho a podívej se na tenhle ten e-book. Je tam 14 dní vrácení peněz, 14 dní vrácení peněz možnost. To znamená, jestli ti nebude líbit, klidně mi ho pošleš zpátky, já ti pošlu peníze zpět. Ale teďka jsem ti chtěl ukázat jeden příklad. Našel jsem nemovitost v Mikulově, jde o novostavbu. Našel jsem nemovitost v Mikulově, jde o novostavbu. A ta nemovitost stojí 3 miliony 399 tisíc. Jo? Dejme tomu 3 miliony 400, ať se to dobře počítá.
3 miliony 400 tisíc. A já ti chci ukázat, jakým způsobem jsem došel k tomu, kolik ta nemovitost vlastně vynáší peněz, nebo dokáže vynést peněz, anebo vůbec nedokáže vynést vůbec nic měsíčně. Jo? Jakým způsobem jsem tohle vlastně počítal. Máme tady, rozjedu si prostě z reality a najdu v té samé lokalitě podobný byt. Najdu podobný byt v té samé lokalitě k pronájmu. Jo? To znamená, že když tady mám 2 plus KK novostavbu, developerský projekt, který se teďka dokončuje, ještě není hotový, tak, ale už je stanovená cena, tak si najdu podobný byt. Podobný byt 2 plus 1, není to 2 KK, ale je to 2 plus 1, jsem našel za necelé 2,5 milionu korun. Jo? Nákupní cena. A já teďka musím srovnat vlastně ty pronájmy, jestli se mi to s pronájmem plus hypotéka vrátí zpátky, anebo nevrátí zpátky. Takže rozjedu si Ezreality, vidím 2 plus 1, na sídlišti se pronajíma za 12 000 korun, jo? Něco podobného měsíčně. A vyměna pouze 55 metrů čtverečních. Služby si hradí nájemník, takže z nájmu se platí fond oprav. Za třetí, vypočítám návratnost investice ROI, to znamená Return on Investment z mých vlastních peněz. Ne z celé hypotéky, z celé části nemovitosti, ale jenom z mých vlastních peněz. Takže počítám návratnost investice, mám 3 miliony 400 tisíc, LTV 80% a já chci, aby ta nemovitost mi generovala aspoň 10%. Takže jak teďka probíhá tady ten výpočet? 80% dá banka, to je 2 miliony 720 tisíc. 2 miliony 720 tisíc dá banka. 20% platím já, 680 tisíc. 20% platím já, 680 tisíc. Návratnost 10%, kdybych chtěl ze svých peněz, tak musím spočítat, že když dám do toho 680 tisíc, to vydělím 10, to znamená 10%, to znamená 68 tisíc a to musím vydělit ještě na 12 měsíců. To znamená, že měsíčně potřebuju mít zisk z téhle nemovitosti 5666 korun. Jo? 5666 korun potřebuju mít měsíční zisk z téhle nemovitosti. Splátka hypotéky je docela vysoká, protože si beru vysokou půjčku, 2 miliony 720 tisíc, tak prostě splátka hypotéky na 30 let mi vyšla podle kalkulačky, kterou jsem si na internetu spočítal, tak mi vyšla 11 300. 11 300 je splátka hypotéky. Teď si k tomu připočti ten tvůj zisk, který potřebuješ. To znamená 11 300 plus 5 666 rovná se necelých 17 000 korun. Je možné pronajmout vůbec tady tuhle nemovitost za 17 tisíc tady v Mikulově, když jsem našel byt, který se pronajímá, je o něco menší, je to starý byt, ano, chápu, ale pronajímá se za 12 tisíc, jo, 17 versus 12. Já si myslím, že ta nemovitost, co se tohohle týká, je docela předražená. Protože k těm 17 tisícům je nutné připočíst ještě pojištění bytu, fond oprav, jo? Který tuto chvíli neznáme. Není uveden v inzerátu vůbec. Takže já se po těchto novostavbách vůbec nedívám, protože vím, že už jsem jich prošel hodně. Nikdy žádná mi prostě neseděla, čísla mi neseděly. Novostavby se většinou pohybují kolem 0 až 4%. 0 až 4% návratnost investice. Znamená to, že ta nemovitost v tom Mikulově je prostě špatná? Já myslím, že ne. Že to může být zrovna vhodné pro někoho, kdo spoří do nemovitosti. Nebo kdo má velký balík peněz, který potřebuje ochránit vůči inflaci. A nevadí mu, že to tam třeba 10 let bude mít, protože potom ví, že ta cena té nemovitosti vylítne nahoru zase. Pro spoustu lidí tohle není vhodná investice, ale potom je další skupina lidí, pro které je to vhodná investice. Ty se musíš rozhodnout, jaký seš ty investor. Máš rád svou práci a chceš tam zůstat, nebo své podnikání? A nebo seš ten člověk, který potřebuje okamžitě nahradit svůj příjem, který má ze zaměstnání nebo z podnikání, příjmem z reality a otevřít si vlastně svůj realitní biznis. To jsou úplně jiné věci, úplně jiné přístupy. A nebo seš ten člověk, který nasadí monterky, přijde z práce, nasadí monterky a potom tráví celé odpoledne a celé víkendy spravováním nemovitosti, protože ji vydražil někde, koupil na aukci, v exekuci, sám si ji opraví, dá dohromady, sám si ji prodá, jo, pár měsíců si tam maká. Ty si musíš rozmyslet, co ty seš za investora. A právě tohle je ta věc, proč jsem napsal tenhle ten e-book, protože se shledávám s tím, že
i trošku zkušenější investoři, kteří už mají několik nemovitostí, v tomhle tápou a nedokážou to sami uchopit, že by si řekli, já vím, já jsem tenhle investor a půjdu pouze po těchto nemovitostech. A nebo teďka naopak přehodím výhybku a půjdu po těchto nemovitostech. Jo? Většinou to tak nějak náhodně, intuitivně řeší tady tyhle lidi. A potom se dělají velké chyby. Takže teďka jsme si spočítali návratnost investice tohodle bytu, kdybychom ho pronajímali 12 měsíců v roce a kdyby splátka hypotéky byla 2,89%. A i tak nám to vychází návratnost investice těsně nad nulou nebo těsně kolem nuly. Jo? Z mých vlastních peněz. Já nepočítám návratnost investice z celé částky, ale pouze z 20% z peněz, které vložím do té nemovitosti. Jo? Mě zbytek nezajímá. A proč počítám ještě, když kupuju já nemovitost? Tak počítám 11 měsíců, že ji budu pronajímat, protože se ti tam může každý rok otočit nájemník a někdy potřebuješ tu nemovitost opravit a prostě počítám 11 měsíců místo 12 a počítám 5% úrok, ne 2,89, počítám 5% a 11 měsíců a i tak se musím dostat na čísla okolo 10% návratnost investice z mých peněz. To je potom nemovitost, kterou já budu zvažovat, že do ní půjdu. Proč to tak je? Protože úroková míra, úroky jsou tak nízko, že půjdou už jenom jedným směrem a dolů to nepůjde. Jo? Budou dráhnout. V Anglii, když si berou hypotéku, tak tam už tě banky i dneska skórujou 5, 5,5 nebo některé i 6%. Jo? Je to prostě doporučení. No. Neznamená, že ti dají 5 až 6% hypotéku. Oni ti dají tež 2,5 nebo 3. Ale oni vědí, že prostě ten investor se může úplně jít prostě na krev, jo, na kost. To znamená, že potom se to trošku něco pohne s tím trhem, úrokové míry půjdou nahoru a investor se dostane do negativních čísel, což není dobré. To ani banky nechcou. Proto skórujou vždycky výše, jo. A já si tohle dělám sám pro sebe taky. A plus ještě k tomu uberu jeden měsíc v roce. Když ji pronajmu za 12 měsíc, na 12 měsíců, několik roků v kuse a dostanu hypotéku 2,5%, tak pak jsem ještě happy, tak jsem šťastný, protože tím pádem moje návratnost investice se může klidně pohybovat až třeba 15% díky těmhletím věcem. Nejde o to, že tady tenhle ten příklad v tom Mikulově musí být okamžitě špatný pro všechny investory, takhle to vůbec není. Někomu to prostě může sedět, protože ví, že to je novostavba, nemusí se o ní vůbec starat a je to takový pohodový prostě pronájem. Tady tenhle e-book za 390 korun beru prostě úplný základ. Tohle by měl mít každý, kdo trošku uvažuje o nákupu nemovitosti. Každý, kdo chce koupit nemovitost, by měl investovat do svého vlastního vzdělání. Mě tyhle kurzy stály tisíce liber. A přišel jsem na to, že dalo mi to hodně. Protože za tisíce liber jsem začal nad těma věcma uvažovat úplně jinak a prostě potom jsem koupil svoji první investiční nemovitost. Dneska bych třeba neměl žádnou, kdybych do toho nevrazil tyhle peníze. Ale ty tolik peněz do toho dávat nemusíš. Jo? Můžeš se klidně odrazit tady tímhle e-bookem a pak se můžeš rozhlídnout dále po něčem jiném, po dalších věcech. Každopádně člověk se musí vzdělávat, protože jde o hodně peněz. Koupě nemovitosti je prostě hodně peněz, kterou by člověk tenhle ten nákup měl mít zmapovaný. Já znám jednoho člověka, je to můj známý tady v Brně a ten kupuje nemovitosti, má 2 nebo 3 a doplácí na ně dokonce. On na ně doplácí, to znamená, že měsíčně mu to nepokryje náklady. Doplácí na každou z nich 1000 korun. A já mu říkám, proč to děláš pro boha, to není dobrá investice. A on říká, víš co, Adame, mám 2 dcery. Za chvíli prostě každé z těch dcer dám nemovitost, ať si s tím dělá, co chce. Chce tam bydlet? Ať tam bydlí. Chce to pronajímat? Ať si to pronajme. Už dneska to má hodnotu o několik procent výše. Jo? Ty nemovitosti nemá dlouho, ale už dneska to má prostě tím, že šly nemovitosti v Brně nahoru, tak už to má, nevím, 10-15%, jo, mu to šlo nahoru. Takže už předává vlastně další generaci svým potomkům nějaký kapitál, jo? Něčím, s čím můžou prostě vyrazit do života. Vem si, že čistě hypoteticky máš za 1 000 000 korun byt, koupíš za 1 000 000 korun byt, dáš do něho 1 000 000 korun. Žádná hypotéka, žádný dluh. Jo? Celý 1 000 000 tam dáš. Stoupne cena toho bytu o 20%. Během třeba 3, 4, 5 let. To je jedno. Prostě stoupne o 20%. Na jednoho prodáš za 1 200 000. Prostě máš 1 200 000 už na svém účtu.
protože stoupla cena nahoru o 20%. Kolik si vydělá ze svých peněz? 20%. Teď si vem, že tu nemovitost, že nekoupíš jenom jednu, ale vezmeš ten svůj milion korun a koupíš nemovitosti 5. Jo? Jsme v ideálním světě, žijeme, prostě vlezeš se do 5 nemovitostí s milionem korun, každá stojí milion korun a ty dáš do každé 200 tisíc. Jo? To znamená, že si vezmeš 80% LTV hypotéku. Jo? 80% dá banka, 20% dáš ty. Takže máš 5 nemovitostí po milionu korun. Takže ovládáš portfolio s 5 milionama korun. Jo? A teď si vem, že ty nemovitosti ti všechny stoupnou o 20% na ceně. Kolik máš teďka? Máš najednou 6 milionů korun. A teď to vezmeš a prodáš. Takže vyplatíš banku a vybereš si svoje peníze, takže vlastně máš svůj milion korun, dostaneš zpátky a ta cena těch 5 nemovitostí vylítla o 1 milion korun nahoru. Takže nedostaneš 1 milion, ale 2 miliony. Takže návratnost investice z tvých peněz je kolik? 100%. A to je jenom díky tomu, že si použil hypotéku jako pákový efekt. Samozřejmě, samozřejmě, musíš vybrat dobrou lokalitu, dobrou nemovitost. Musíš tam mít nájemníky, o tom se teďka nebavíme. Já jenom čistě hypoteticky, protože žijeme v dokonalém světě, ti chci ukázat, jak můžeš uvažovat nad investicí do nemovitosti. Jo? Hodně lidí prostě se nerádo zadlužuje, ale máš dobrý dluh a špatný dluh. Dobrý dluh ti dává prachy do kapsy, špatný ti je vytahuje ven, to jsou kreditní karty, to jsou to auto, dovolená, televize, nový telefon, nový notebook, nový barák, tvůj vlastní, v kterém bydlíš. Jo? To jsou ztracené peníze, ty nevydělávají nic. Ale pokud ty se zadlužíš do něčeho, co ti vynáší kvůli tomu dluhu více peněz, tak je to dobrý dluh. Tímhle se taky zabývám tady v tomhle e-booku. 5 strategií realitního investora plus kapitola o inflacích a plus kapitola o hypotéce, jakožto pákový efekt, jak využít peněz druhých lidí. Jak využít peněz druhých lidí díky hypotéce. Díky za sledování tohohle videa. Jsem rád, že jsi sledoval až úplně do samotného konce. A klikni na odkaz nahoře dole pod tímhle videem, kolem tohohle videa. A mrkni na tenhle e-book 14 dní vrácení peněz. Takže tak. Díky za sledování. Já se jmenuji Adam Vojnar a tohle jsem napsal, tenhle ten e-book 5 strategií realitního investora právě pro tebe, aby v tomhle roce si udělal dobré rozhodnutí a věděl, do čeho investuješ peníze a abys investoval správně.